Basketbal, nebo chcete-li česky košíková, je velmi oblíbeným sportem zejména ve Spojených státech. Své příznivce má ovšem i u nás v České republice. Populární je také v Dubňanech, které 1. prosincový pátek hostili mikulášský turnaj. Máme to z okresu Hodonín, což je Kyjov, Hodonín, Bzenec a pak nám dojeli z Hluku a z Podolí, se Sokolu Podolí. My jsme to pojali jinak, my potřebujeme, aby se děti naučili všechny dovednosti a spolupracovat i s jinými dětmi. Tím pádem se děti rozlosovaly do skupin na základě ranního losu a v těch skupinách hrají. Není to Kyjov proti Dubňanům nebo Dubňany proti Hodonínu, ale je to prostě smíšený tým, kdy děti se snaží spolupracovat s jinými, které neznají, tak aby jsme posílili toho sportovního ducha. Proč je pro děti dobrý basketbal? Co čemu všemu je učí? Basketbal je taková průpravná hra, je tam část atletiky, část házené, fotbalu moc ne, tam se nekope nohama, ale tam ty míčové hry volejbalu, že občas se to pinkne, ale je to opravdu všeobecný sport, kdy opravdu rozvíjí od spodu až na vrch tělo mladého sportovce. Turnaje se zúčastnili děti ročníku 2009 a mladší, tedy kategorie U11 a mladší. Kromě samotných zápasů děti soutěžili v dovednostech, jako je střelba na koš nebo pravý a levý dvojtak. My jsme založili basketbalový klub od roku 2015, ale v minulém století skončil v roce 1984 nebo 87 tady basketbal a bylo to od 40. 50. let, co jsme tady měli pamětníka pana Ilčíka. Basketbal máme zájem hlavně z řad holek, protože tady není sport Dubňanek pro holky. Je tady fotbal pro kluky, florbal, tam mají smíšené družstva, ale hodně kluků a pro holky tady nic není, takže my hrajeme hlavně dámský basketbal a chceme ty holky nabírat a mět. Máme přes 50 dětí na tím basketbale a pár kluků je tam taky. A jak často máte tréninky? Máme tréninky 4x týdně. 3x týdně, pondělí, úterý, čtvrtek máme basketbal, který je rozdělený do sekcí, jak se týká taktického, střeleckého a rychlostního. A v pátek je k tomu přiřazena atletika, kterou nám tady dělá jedna slečna atletka, jo, tak aby děti opravdu zvládali ty kroky, jak mají a neběhali nám špatně. Mě baví, že si tam najdu kamarády a že no, prostě se naučím jako spolupráci. Připravovali jste se nějak speciálně na dnešní turnaj? No jako asi ani moc ne, jenom v úterý a v pondělí jsme měli trénink a trenér nám říkal, ať se jakože snažíme, a i teďka doma. A jak se ti tady dneska hrálo, jak bys zhodnotila svoje pocity z dnešního turnaje? Jakože 10 z 10, protože se mi tady hodně dobře hraje s mým týmem. Můžeme být rádi, že jsme byli vlastně 6, protože je to dobrý místo, takže pořád lepší než 8, takže dobrý no. Jak se ti líbí na dnešním turnaji, jak se ti dařilo? Moc hezky a sice jsme skončili na 5. místě, ale jsem ráda, hezky jsme si zahráli, hodně šlo o spolupráci a mám z toho radost. Proč právě basket, co se vám na něm líbí? No, jakože je to běhací hra. A prostě mě to začalo bavit. Já jsem předtím chtěla chodit jako do gymnastiky a zkoušela jsem to do moderní, ale moc mě to nešlo, tak jsem zkusila ten basket. Mám tam hrozně moc přátel a taky mě to do toho dalo moc srdce, ale taky když jsem začala hrát basket, tak mi to strašně bavilo a už jsem s ním nechci skončit. A jak bys hodnotila pana trenéra, jak vám dobrý? Jo, z 10 z 10 bych řekla. Město je náš generální sponzor, nebo ne generální, ale hlavní sponzor, kdy nám dává ty penězové kredity na halu, aby jsme mohli 4x týdně tady trénovat a také tento mikulášský turnaj je pod jeho záštitou, kdy nám přispěl na ceny, které budeme dětem rozdávat. Závěr sportovního dne patřil vyhodnocení. A to nejen samotného turnaje, ale také dovednostních soutěží. Ocenění byli všichni, kromě dětí také trenéři a lidé, kteří s turnajem pomáhali.